Čus borci, dlouho nic nebylo, dneska si zkusíme říct něco o baterkách. Tak Lučci, informací, které se k baterkám vážou, je poměrně dost. Zkusíme si to zhrnout do nějakého takového základu, nejnutnějšího k vědění pro to, abyste byli schopni nabíjet, jezdit a skladovat baterky. Jaké používáme baterky do driftových aut? Do aut obecně se doporučuje používat baterky takzvaný hardpack. Ten obal je tvrdý, pevný. Kdyby to auto někde narazilo, ať jsou ty články v té baterii chráněné. Ten měkčí typ obalu je toto. Je vidět, že je to prostě měkoučké. Tady ta baterie, tu používám do vysílačky. Jsou potom dva typy. Velká baterka, ta je zřejmě od oka asi takhle veliká. Já používám jako asi většina kluků baterky shorty, jsou kratší. Každopádně teďka už jsou na trhu baterky, které jsou nižší, mají nižší ten profil a jsou daleko lehčí. Tady ty baterky, co mám já, váží okolo 180 až 200 gramů. A ty nižší baterky s tím nízkým profilem jsou od 125 do asi 145 gramů. Jsou lehčí, tím pádem i to auto celkově lehčí. Když se podíváme na umístění baterky do auta, vezmeme si tady Yokomo podvozek ID2. Tady mám teďka samodomo vyrobený držák baterky. Baterku tam strčím. Nacvaknu si ji tam. Ještě tady potom budu mít pravděpodobně zajišťovací gumičky, ať ta baterka nelítá, i když tam drží pevně, jak tam ta baterka sedí. Kdyby to byla ta větší baterie, tak by byla pravděpodobně až někde tady po okraj. Byla by samozřejmě větší, těžší. Uložení té baterky může být více způsobů. Tady to je základní ID2 v plastu a do ní se baterie vkládá takhle. Dává se tam ne napříč, ale podélně kvůli jinému rozložení váhy v autě. Do tady toho auta samozřejmě, když se podíváš, tak nemáš šanci dát tu dlouhou baterku. Jo? Takže do tady toho SK lze použít pouze shortinu. A to proto, že ten plasták, jo, je to základní ID2 SK v plastu, a má to spodní plato tady nalité, pevně spojené bočnice, přes kterou si myslím, že no, určitě tam tu dlouhou baterku nedáš, protože i ta shortina tam je na fest. Samozřejmě každé auto nebo značka overdose to může mít úplně jinak. Tam netuším, jestli tam jde strčí dlouhá baterka. Tady mám jako DPčko staré. Do něho bych tu dlouhou baterku pravděpodobně narval. No, tady toho prostoru je dost. Když se vrátím zpátky k těm bateriím, tak všechny ty baterky, které tady mám teďka na ukázku, tak to jsou lipo baterky, čili litium polymerové. Nepoužívají se do toho už ty baterie NIMH, protože tady ty baterky mají prostě daleko větší bomby, daleko větší grády a myslím si, že i lepší větší výdrž. Jsou dvoučlánkové, jo, do aut. Já používám asi jako i většina dvoučlánkové baterie. Trojčlánková baterka je možné použít, ale pouze pro regulátory, které umožňují použití tříčlánkové baterky. Jo, většina těch regulátorů, těch lepších, mají použití 2 až 3S, čili 2 až 3 články. Každopádně ty trojčlánky, si myslím, že už to jsou moc velké rakety na to auto, a velká zatěž na motor, takže proto používáme dvoučlánek. A v tom případě, že je to dvoučlánek, tak se na něm uvádí, že má napětí 7,4 V. Proč 7,4? Protože jmenovité napětí jednoho článku je 3,7 a tím pádem, když jsou to dvoučlánkové baterie, tak ten součet je 7,4. Jo, když by to jsou ovšem baterky, které jsou 7,6 V, a to jsou baterky, které se označují lipo
HV. Jo, ty HVčka prostě dávají ještě větší rakety a ty mají to jmenovité napětí 3,8 V. Když tu baterku potom nabíjím, tak tady tu 7/4 nabíjím do maximálního napětí 4,2 V na jeden článek, dohromady teda budou mít 8,4 a ty 7,6 je možné nabíjet na 4,35 V na jeden článek, ale obecně se mezi klukama, já teda 7,6 nemám zatím, ale kluci, co je mají, tak je stejně nabíjejí na těch 7,4. Jenom to mají nastavené, aby to jmenovité napětí bylo na 7,4 a nenabíjeli se víc proto, protože to tu baterku uchovává jakoby v lepším stavu, jo, že nedostává úplně největší pecky a měla by mít podle kluku větší a delší životnost. Tu 7,6 baterku můžeš stejně nabíjet na úplně maximální její kapacitu a využití pouze s nabíječkou, která umožňuje nabíjení to LiPo HV. Jo, samozřejmě pokud máš nabíječku, která to LiPo HV neumí a nabíjí jenom klasické lipolky, tak tu 7,6 nabíjet můžeš normálně, jo, akorát ji budeš nabíjet na to stejné napětí a na ten stejný proud jako tu 7,4. Jo, jediná výhoda nebo jakoby hlavní výhoda té 7,6 je, že má lepší životnost a když ji strčíš do auta, tak i když ji máš nabitou stejně jak tu 7,4, tak prostě vidíš, že to auto jede větší rakety. Číslo, kterým je označena kapacita té baterie, tak je tady to číslo 4800 mAh. Tady je to ten číselný údaj zkrácený na 4,6, ale jinak by to bylo v podstatě 4600. Běžná kapacita, která se v tom hlavním drifterském jádru používá, tak co jsem viděl mezi klukama, tak je 3800 až 5500. Jo, asi si nevzpomínám, že bych viděl někoho, kdo by jezdil baterky, které jsou třeba 8000. Mají 3 a více baterek, které na nějakém delším ježdění, na nějaké drift party průběžně točí. Takže si tu baterku nabiješ, vychladlou si strčíš do auta, vyjezdíš ji. Samozřejmě při tom ježdění se ta baterka zahřívá, takže si tu baterku necháš vychladnout. Jakmile ta baterka vychladne, tak si strčíš na nabíječku. Mezitím si dáš do auta druhou. A tady ta druhá baterka se ti mezi tím nabíjí. Samozřejmě, když ji dobiješ, není úplně ideální, protože při tom nabíjení se ti taky zahřívá, není úplně ideální ji z té nabíječky hnedka vytáhnout na prady do auta a pojďme hnedom jezdit. Jako v extrému, když potřebuješ pojezdit s nějakým kámošem, který už má je domů, tak to jde, ale není dobré to takhle tu baterku trápit dlouhodobě. Jak se k té baterce dále chovat, je vhodné mít na regulátoru nastaveno cut-off, čili hodnotu, nejnižší hodnotu, na kterou se ta baterka při té jízdě vybíjí. Jo, já mám na regulátoru nastavených 7 V a v okamžiku, kdy se ta baterka v tom autě dostane na tu hodnotu vybití, tak ten regl v podstatě jak kdyby tu baterku na chvíličku odpojí, nebo to pozná, že jo, ta baterka netahá, nejde do boostu, do turba a ty vidíš, že to auto výrazně zpomalí, tím pádem víš, že ta baterka je KO, nebo je vybitá na tu nejnižší hodnotu a přestáváš jezdit. Jo, ten reglant ti neumožní to auto, tu baterku více ždímat, to auto prostě nejede. Jo, to proto, abys tu baterku nezničil. Protože když ji v podstatě vybíješ na těch 7 V, tak jeden článek má 3,5 a to je taková hraniční hodnota bezpečného, řekněme bezpečného vybití té baterky, protože v okamžiku, kdy dostaneš na 3,3, tak tu baterku už v podstatě odkazuješ k smrti. Jo, a nejnižší hodnota je 3 V a v tom případě už ta baterka je úplně dead. Jo, už ji nemusíš nabít úplně na super hodnoty a ta baterka už se ničí a nebude mít dlouhodobě takovou životnost. I když dojezdíš, dokončíš jízdu s tou baterkou, necháš ji vychladnout a ideální je co nejdřív tu baterku dát do takzvaného storage modu. To je skladovací hodnota, kdy ta baterka je schopná odpočívat, chrápat nebo pozměnu si to jak chceš, prostě je schopná ležet měsíc, dva, tři, aniž by se nějak výrazným způsobem poškozovala. Pak když jdeš jezdit, tak zase šoupneš na nabíječku, nabíješ ji naplno a můžeš jakoby valit dál. Není dobré ty baterky uchovávat po jízdě vybité do mrtva, a tak samo není úplně vhodné ty baterky uchovávat
nabité. Jo, když ji nabiješ a necháš 14 dní, 3 týdny ležet, tak ona stejně se vybíjí. Když to, když máš v tom storage, tak v tom storage na té hodnotě 7,59, 7,58 nebo 7,60. Záleží, kdy to ta nabíječka nabije, co jsem si všiml, tak je schopná prostě odpočívat v klidu. Když se tu baterku budeš snažit aspoň tak nějak starat, tak ta baterka je schopná vydržet relativně dlouho. Tady to je baterka, kterou už mám, myslím si, že tak 2,25 roku. Jo, je lehce nafouklá, to jako tomu nezabráníš, když ta baterka dostává čočku, tak se to časem stane u každé. Každopádně toto jsou baterky, ke kterým jsem se dostal spolu s dokupovaným bazarovým autem. A ty baterky, když jsem pokoupil šoupl na nabíječku, tak byly ve stavu téměř nabitém. Jo, a samozřejmě nevím, jaká je historie té baterky, ale tady ta už je výrazně, ty už jsou prostě výrazně nafouklé. A ta jedna z nich už ani nemá takovou výdrž. Jo, ta i poježdění na venku, na kluském povrchu jde po 15 minutách do kytek. Co se týče toho těla té baterky, tak vidíš, že z toho nečouhají nikde žádné drátky. Jo, jsou baterky, který, z kterých prostě vyčuhuje plus, minus kabel, balancérový kabel, jsou spojené do jednoho nějakého konektoru, který se potom napojuje do reglu. Tady ty baterky jsou takové uhlednější, hezčí, když to strčíš do auta, tak do nich píchneš dva kolíky a nečouhají ti nikde kvanta kabelů. Jo, tady ta baterie je, má 4 mm kolíky, ale tady ty baterie mají 5 mm díry na 5 mm kolíky. Dá se to řešit tak, že si dokoupíš takové PD redukce a pokud máš v autě 4 mm kolíky a máš 5 mm díru v baterce, tak aby ti to nelítalo, tak si tam šoupneš on takhle tu redukci a můžeš používat i tyto baterky. To bude lépe vidět. Plusový kabel, minusový kabel a uprostředka je díra na balancér. Proč balancér? Baterku můžeš nabíjet i bez balancéru, ale ten balancér je bezpečnější, protože ten balancér ti hlídá, pokud samozřejmě nabíječka je vybavena balancérem, tak ti hlídá, aby se ty články nabíjely stejně, jo, aby měly podobné hodnoty. V okamžiku, kdyby měl jeden výraznou odchylku, tak už to nedělá dobrotu a ta baterka se buď bude nabíjet blbě nebo dlouho a prostě nedělají to dobře. Měkké baterie, zase černá minus, červená plus a tady je balanční konektor, protože to je ten měkký typ baterky, tak ten balancér je umístěný sem. Jak tu baterku budu nabíjet? Ve většině návodů, tady zkusíme zapátrat, to asi neuvidíte, ale tady v návodu je napsáno, že mám nabíjet baterku na 1C. Co to je 1C? Co to znamená? 1C znamená, že když tady na té baterce mám napsané 4800 mAh, tak 1C je 4,8 Ampér nabíjecí proud, jo, který si potom nastavím na nabíječce. To je takové ideální bezpečné nabíjení podle výrobce té baterky. U některých baterek je napsané, že krátkodobě občas ji můžeš nabíjet i 3C, to znamená, že 4,8 krát 3 jsou 3C a můžu do té baterky valit větší bomby a budu jí mít nabitou rychleji. Obecně se říká, že to 1C znamená asi 1 hodina nabíjení. Pokud je ta baterka už starší, tak skrz ten balancér to nabíjení trvá déle, protože než se tam ty hodnoty vybalancujou, tak to prostě trvá díl. Mrkneme se na nabíjení. Šopneme si nabíječku do elektriky. Tak já používám už asi skoro 2 roky nabíječku Skyerse typového označení ES660. Nabíjí jenom jednu baterku. To nabíječky, které umožňují nabíjet už i 2 baterie, takže do nabíječky si šoupnu kabel. Samozřejmě zapojím kabel tak, jak je barevně označen. Nabíječka je vybavena balancérem. Balanční destičku mám ale externě, takže podívám se. Dvoučlánková baterka přijde zapojit sem. Tady mám kabel na balancér, takže zapojím.
kábly mám nachystané, připravené. Tak. Červená na červenou, černá na černou a ten modrý nejtenčí kábel je ten balancér. Takže se ho zapojím. Tady mám hlavní menu nabíječky. Jo, když to prolouskám, takže tady nabíjím lipolky, tady nabíjím baterky LiFe, Lionky, LiHV, jo, tady bych nabíjel tu baterku, která je 7,6, Nimky, NICD, PB, hodiny, tak tady mám baterimetr, mrknu na to a vidím, že jeden článek je 3,78, druhý článek je 3,78, takže jsou parádně vyvážené. Jo, tady 7,58, takže tady to mám ten storage. Najedu si na lipolku a jdu dál do menu. Takže tím, že to je 4800 baterka, tak si nastavím ten nabíjecí proud na 4,8. Samozřejmě to můžu změnit. Jo, na tu, když mám tady tu druhou baterku 4,6, tak na ní bych si to nastavil na 4,6. Tady tu baterku do vysílačky mám 1000. Tak tady bych to stáhl normálně na ten litr. Tak dáme si to zpátky na 4,8. Jsou nabíječky slabšího charakteru, které jsou schopné nabíjet, co si pamatuju, jenom 4 ampéry. Jo, že nejsou schopné do té baterky dát víc. Takže tam nejspíš budeš nabíjet, pokud to máš 4,8, tak budeš nabíjet tím, co ta nabíječka umí a poskytuje. Takže potvrdím si, že chci nabíjet 4,8. A teďka tady vybírám, jestli chci jednočlánek, dvoučlánek, tročlánek, jo, to je blbost, protože mám dva články, tak je to blbost nabíjet, jedno, jo, šestý článek dokonce. Když to spletu a budu pokračovat dál, tak ta nabíječka je tak chytrá, že mi upozorní na chybu, jo, že mám jenom dvoučlánek a nemůžu ho nabíjet tročlánkovým systémem. Tak se o mě upozorňuje v okamžiku, kdy i ty kábly blbě zapojím, prohodím, tak začne řvát, že jsem prostě udělal kravinu, ať si to zkontroluju. U toho chybného zapojení, pokud strčíš tu baterku do auta, jo, odbočím, pokud tu baterku strčíš do auta a ty kábly zapojíš blbě, že zapojíš, tady strčíš do červeného černý, minusko a zapneš regl, tak se ti může stát, jakože už se to stalo, že to okamžitě ten regl zajiskří, blafne a může ti zhořet auto. Takže na toho bacha, fakt si to kontrolovat. Vracíme se k nabíjení, 4,8, články mám nachystané, potvrzené, chci nabíjet, dlouho podržím a ta baterka to ještě za mě kontroluje. Jo, mám nastavené dvou články a baterka, nabíječka zjistila, že jsou tam fakt dva články, takže to nabíjení může pokračovat. Enter a už mi to nabíjí. Dvoučlánek. Tady je čas nabíjení, tady je kolik kapacity se do toho narvalo, tady je jaké napětí tam aktuálně je, s tím, že vlastně nejvyšší hodnota tam bude 8,4 a tady je ten nabíjecí proud. Ten se postupem času samozřejmě snižuje tím, jak pracuje ten balancer. Ze začátku to jede na plné bomby a když už ta kapacita té baterky je téměř na konci, tak to postupně spadává ten nabíjecí proud až na nějaký 0,5, 0,4, 0,3 a postupně to klesá, až ten balancér to prostě fakt tu baterku pěkně souměrně nabije oba články. Pokud dojezdím, najedu si na ten mod LiPo Storage. Jo, ta nabíječka je tak inteligentní, že sama si to nastaví, ty hodnoty nechávám, jo, ta nabíječka si to pohlídá sama. Zase proběhne kontrola, enter. Jo a baterka je ve storage modu. Zastavím. První odpojuju baterku. Baterka je připravená ve storage modu. Můžu ji uložit a můžu čekat až na další drift part, klidně 2 měsíce. K nabíjení je dobré používat tady takový battery pack. Údajně nehořlavý. Baterku si naladíš na káble.
špic. Šoupneš to celé, pokud máš dlouhé kabely do battery packu, zavřeš a spouštíš proces. Z toho, co mě napadlo k těm bateriím, tak je to asi všechno. Možná jsem na něco zapomněl, ale to je tady ten hrubý základ, který by člověk začátečník, jakoby hlavně začátečník, měl vědět. Kdybych na něco zapomněl, tak sorry, ale jsou to všechno informace, které se dají dohledat. Já sám jsem si na YouTube našel odkaz přes vyhledávání lipo baterie, nabíjení, a tam nějaký frajer český to úplně luxusně snad 3/4 hodiny vysvětloval, a díky tomu jsem pochopil, co to jsou vlastně tady ty miliamper hodiny, co to je to 1C, jak to nabíjet, jako fakt tak luxusní video, že z toho jsem to opravdu pochopil. Takže pokud nepochopíte ty moje informace, tak googlete a najdete si to taky. Zdar!